Příběh šestý. Oheň. Když Tom přišel ze školy, byla doma jen maminka. Mami, vyhrál jsem literární soutěž, pochlubil se chlapec. Tome, to je skvělé, ty jsi do ní předložil ty své tajemné příběhy. Kdepak, mami, ty si zatím ponechám, až jich bude víc. Táta slíbil, že mi pak pomůže pro ně najít nějaké lepší uplatnění. Samotného mě překvapuje, jak zajímavé jsou, ale za to může ta krásná lampička. Vždyť já vím, pravila maminka. A s jakým dílem si tedy tu soutěž vyhrál? Byla to celoškolní soutěž na téma příroda, tak jsem napsal takovou úvahu o tom, jak je naše příroda unikátní a co vše vzácného skrývá a že je potřeba si přírody vážit. To je moc hezké, Tome. Máte nějaké úkoly? Dnes ne, mami. Půjdu teď odpoledne ven s Davidem. Přijdu včas, neboj. Dobře, tak si to užijte. Když Tom v podvečer přišel, byl doma i táta a tak společně povečeřeli. Otec chlapce velmi pochválil za úspěch v literární soutěži, i když ho to příliš nepřekvapilo. Tomovi příběhy psané u staré lampy svědčily o mimořádném talentu mladého spisovatele. Po večeři si Tom nachystal učení a rozsvítil starou lampu. Její příjemná zelená záře se po chvíli v Tomových očích proměnila v ostré, rudé, měňavé světlo. Chlapec vzal pero a rychle začal psát. V dálce se mihotají plameny. Na návrší starého města hoří. Zdá se, že rozlehlá budova zcela lehne popelem. Je to krásný renesanční zámek. Konec války je však neúprosný. Ustupující vojska poražené armády zapalují vše, co jim stojí v cestě. Když už nedokázali uhájit své území, tak je chtějí alespoň z velké části zničit. Desítky mužů i žen hasí rozsáhlý požár, který se však nadále šíří. V zámeckém archivu je obrovská knihovna se vzácnými svazky a tisky nedozírné hodnoty a také nesmírně cenné historické sbírky. Vypadá to však, že budou nenávratně zničeny. Oheň pohlcuje další části areálu a nikdo se neodváží proniknout tak hluboko dovnitř. Přijíždí další vozy s cisternami a několik dalších dobrovolníků. Jeden z nich, mladý svalnatý muž v těžkém obleku a přilbou, se vrhá do plamenu. Kdo to je, co dělá, vždyť uhoří? Nevíme, nikdy jsme ho neviděli, přidal se k nám cestou. Je to blázen, nemůžeme ho zachránit, požár už má obrovskou intenzitu. Jde na smrt, o co mu jde? Nevím, pomozte raději tady, daří se nám držet oheň pod kontrolou, křičí jeden přes druhého. Bylo to hotové peklo. Tam, kde se podařilo prameny skrotit, jinde se opět rozšiřovaly. Jakoby je živila nějaká zlá energie. A válka, to je vždy a všude plno zlé energie. Řada zraněných a popálených hasičů odpadávala, ostatní bůdočí silou a zarputilostí pokračovali ve snaze požár eliminovat. Teprve po několika dalších hodinách se rudé plameny divokého ohně začaly měnit v černý dým. Další dávky vodní tříště dopadaly na spáleniště, kde už nezůstalo zhola nic. Skupinky lidí začaly propátrávat zcela vyhořelé komplexy zničeného zámku. Na mnoha místech se propadla střecha. Z nádherného vybavení interiéru zbyly jen kovové části a rozbité sklo. A teď přišlo to nejhorší. Unikátní knihovna a místnosti depozitáře. Otevřel se zcela zničující pohled. Vše vyhořelo. Jen všude létaly kousky ohořelého papíru a dopadaly na vrstvu popela. To nejcennější je nenávratně pryč. Hasiči a další lidé smutně procházeli každé zákoutí. Co je tohle? Ptá se jeden z mužů, stojící poblíž dveří v jedné z místnosti depozitáře. Ukazuje na zem na ostré rýhy směřující ven a také na sotva znatelné stopy těžkých bot. Všichni si vzpomněli na muže, který se vrhl do plamenů v okamžicích, kdy byl požár nejsilnější. Opatrně a se zatajeným dechem šli po stopách
a ostrých rýhách směřujících z areálu zámku. Nikdo nevěřil, že by někdo vůbec mohl takové ohnivé peklo přežít. V poslední místnosti, která dříve sloužila jako sklad, avšak byla dlouho prázdná, se v kouři rýsovala silueta starého, velkého, těžkého, kovového boxu, nebo jak to nazvat. Taková truhla o velikosti 2x3 metry a vysoká byla jako člověk. Z jedné strany byl na ní uvázaný provaz se smyčkou. Dva muži s ní ale nedokázali pohnout. V tom místě také končily stopy člověka, který ji táhl. Působilo to, jako by se náhle vypařil. Stopy totiž nikam nepokračovaly. Když se odklopily dvě těžké petlice a otevřelo se víko, lidé s zatajeným dechem spatřili desítky svazků knih, listiny a další věci. Nikdo nevěřil svým očím. Jak je možné, že neznámý člověk dokázal přežít zničující požár, naplnit obrovskou truhlici, kterou pak vytáhl do tak vzdáleného místa a kam pak zmizel? Nikdo ho tu dříve neviděl. Když pak zachráněné věci prohlédli odborníci, zjistili, že jde o to nejcennější z vyhořelého zámku. Jen mnoho otázek zůstalo bez odpovědi. Příběh sedmý. Meteorit. Tom nebyl jen jednostranně zaměřený. Zajímala ho spousta věcí. A kromě školy navštěvoval také přírodovědný kroužek. Lektorem byl charismatický spisovatel s dlouhými vlasy, který dokázal vyprávět na každé téma velmi poutavě. Děti kolikrát nechtěli po skončení hodiny ani odejít a ptali se na řadu věcí. Tentokrát bylo na pořadu opravdu zajímavé téma meteority. Kameny padající z vesmíru. To, že existují kamenné a železné meteority, řada dětí věděla. Většina drobnějších vesmírných poslů schoří v atmosféře a ty lze pozorovat na noční obloze jako létavice. Větší kameny dopadají na povrch planety, ale protože ho tvoří z 80% moře a oceány, většina z nich skončí pod vodou. Velmi zajímavou informací také bylo i to, že mnoho meteoritů bylo nalezeno na ledovcích Antarktidy, i těch, které tam dopadly před mnoha tisíci lety. Ledovec je totiž dobře uchovává. Když Tom přišel domů, dlouho si s rodiči na toto téma povídal. A hovořili jste také o tunguském meteoritu? Ptal se tomu táta. Pan lektor o něm chvilku hovořil a prý to bude téma na příští hodinu přírodovědného kroužku a můžeme si o něm sami něco zjistit. Tak to je skvělé, doplnila maminka. Věřím tomu, že něco vypátráš. Tom byl dost unavený a když přišel do svého pokoje, řekl si, že asi dnes psát nebude. Lampičku ani nerozsvítil a tiše zalehl. Usnout však nemohl. Stále myslel na tajemný tunguský meteorit, o kterém si budou s panem lektorem příště povídat. Chvíli rozjímal a pak vstal. Sedl ke stolu a rozsvítil lampu. Světlo skrz zelené stínidlo zvláštně rozzářilo celý pokoj. Tom vzal pero a psal. Uprostřed Evropy v malém městě seděl na lavičce v zahradě domku malý chlapec. Byla jasná noc a tak pozoroval se svým dědečkem hvězdy na obloze. Bylo to čarokrásné. Tisíce hvězd, které protínal pás mléčné dráhy. Najednou vidí jednu hvězdu, jak se pomalu pohybuje. Letí mezi ostatními. Není ani příliš jasná. Letí jedním směrem. Vypadalo to, jako když letí sluncem osvětlená umělá družice Země. Ale tehdy žádné kosmické lodi či družice neexistovaly. Vždyť to bylo jen pár let poté, co Blériot sestrojil první letadlo. Následující den byl ale také jasný večer. Chlapci to nedalo spát a opět pozoroval oblohu. Sice to nedokázal odhadnout, ale přibližně ve stejný čas ta stejná hvězda letěla znovu mezi ostatními hvězdami. Co to mohlo být? Za necelých 12 hodin se v jiném místě nad ruskou tajgou daleko na Sibiři prudce zablesklo. Oslepující záře oslnila místní pastevce, kteří v zápětí pozorovali jasně oranžový světelný válec.
letěl nesmírně rychle a z jeho obou konců šlehaly plameny. Poté se ozvala strašlivá rána, celou oblohu zalilo světlo. Několik sekund se otřásala země, jako při zemětřesení, a pak nic. Odborníci předpokládali, že se se zemí střetl velký meteorit, který explodoval. Jenže pozdější vědecké výpravy na místě nalezly jen polámané kmeny na obrovské ploše. Ale žádný kámen či meteorické železo. O původu tohoto nezvyklého úkazu vzniklo mnoho teorií, ale dodnes se událost zcela nevysvětlila. Chlapec přestal psát a přemýšlel. Dobře, tohle tedy všechno lidé už vědí. Tunguský meteorit není výmysl nebo pohádka. Že by lampička chtěla říct něco víc? Tom pozoroval její neznatelné blikající světlo a snažil se vnímat, co mu chce říci. Najednou ho překonal spánek a on usnul. Ale tak zvláštně. Spál, ale jeho ruka přesto psala. Když Tom ráno vstál, jeho kouzelná lampa stále svítila. Na stole ležel popsaný papír. Nejdříve si přečetl to, co si pamatoval, a pod tím byl další text. Jak zvláštní. Tady XX7, mateřská loď, ozvěte se. Tady XX7, mateřská loď, ozvěte se. Ticho. V poslední zprávě stojí, že se blížíte k modré planetě s jedním měsícem. Co se stalo? Ozvěte se. Ticho. Máme ještě nějaký čas? Nějaký ano, ale další vyčkávání může být rizikové. Musíme mít rezervy energie pro cestu zpět. Právě jsme dostali zprávu o destrukci průzkumné lodě. Došlo k poruše. Destrukce proběhla v plném režimu? Ano. Pokud je na planetě nějaká civilizace, žádné stopy ani úlomky naší lodě nenajdou. Mise se nezdařila. Dobře. Připravte mateřskou loď k návratu zpět. Kam zpět? Asi na cizí planetu, došlo Tomovi, když dočetl text do konce.